Promiň. Teda povědomě. Ty Bela, já ti pomůžu. A k čemu to je, jakože takhle běhají? Protože jsou furt zavřený jenom v tom malým. Aby si prostě zaběhali. Jo, aby si to prostě. Tak to je hlavně. Dobře jsem dělala. Ten malinký. A to jsou pupíci s velkýma pupkama. To má to celé. To byla frářka. Ješ! Ješ! A ty do sebe.